Tak, a jsme v prostoru šaten. A tady vidíme pana učitele. Rozhovor. Musíme rozhovor s váma natočit. Dobrý den. A skupina kluci. Všechno dobře dopadne. To jsme rádi. A bohatýho Ježíška. Tak a tady Lens je šatná číslo 333. To je symbolika, protože jsme tři jako všichni tři bratři, jo. Takže my tam vlezeme do té šatny, že? Opatrně zaťukáme. A koho nám to sem čerti nesou, je zde JD a šatna skupiny kluci. JD, co to děláš? Musím si doupravit kostým, aby jsme samozřejmě vystoupili na 100%, protože diváci od nás očekávají excelentní výkon a my přece nechceme zklamat, je to tak? My tě nebudeme rušit, samozřejmě připrav si svůj cvičební úbor. Zde prostě občerstvení, zrcadla, osvětlení, všechno máme prostě připravené. Já bych teďka nahlédl, jak to vypadá před divadlem. Zdali se zhlukují ty davy a někdo tam stojí, venku chumelí, půl metru, mráz, tamhle chodí ty davy, no jo. Tak, já bych okno zavřel, zde vidíme skříň a opět nedočkavého pana moderátora. Mina, zkráceně. Mina. A dobrý den, pan Blahota a jeho dcera, zdá se. Tak, já bych se podíval na pánské WC. Souhlasíme? Tak. Jdeme na pánské WC. A my se podíváme tady. Tady je zápisy. Já bych to vzal velice stručně. Jedna mísa, druhá mísa, jedno umyvadlo, jeden pisuár, zrcadlo, mejdlo. Jdeme. Tak, tadyhle jsou nějaký cizí lidé, my za sebou zavřeme. A pan ředitel, jdeme na něj. Nebo radši, ne? Dobrý den. Ne? Jo. A zbor se již připravuje na scénu. Zbor, řekněte něco krátce. Jsme nadšené. Řekněte něco. Držte nám palce. Něco řekněte, něco krátkého. To jsme se toho moc nedověděli, ale nevadí. A je třeba se dozvíme něco. Dobrý den, a ještě, co byste se rádi dozvěděli, Sněhurky? Tak jakou úlohu hrajete při dnešní akademii třeba? Já jsem tichý společník, takzvaná šedá eminence. A tady kolega, jistě byste ho taky chtěli. Já ho musím chytit. Dobře. Zatím naschledanou. Jo, to jsem se lekl, fuj. No a já myslím, že pro tentokrát je to všechno, my se vám v dalším vstupu ozveme.